Tip na práci s procenty. Věděli jste, že třeba 38% z 50 je to samý jako 50% ze 38? A 50% se počítá velmi jednoduše, to je prostě půlka. Takže 50% ze 38 je 19. Což je současně 38% z 50. Tohle to můžete použít na jakýkoliv procenta, že si prohodíte ten základ a ty procenta, ale samozřejmě nejlíp se to používá na 50%, 10%, třeba 20%, nějaký čísílka, kde se vám to bude z hlavy dobře počítat.